to je za freeridy? Uchcelo to, no. Nevím. Jsi panikařil, vej? No. Ne, přechod. Ale já taky takovej hřebínek. Jaký hřebínek? Hřebínek, no a pak padáš prostě do vole takového. No tak asi. Pak tam je drop z 3-metrový skály. Ne, ze 2-metrový. Tak ze 2-metrový. Tak to vás prcám, vole. Pane, máš smrt ve očích, si ti tam protáčej ty lebky, vole. Ty vole, Máro, dobře, vole. To už musí. Ty vole, co jsi mi to sem poslal za... Hej, tady jsem byl. Co? Je škoda, že tohle já tebe neznám. Že tohle otázky ještě jako by rychlej. No, no, no. To prostě... Ty vole, nahoře jsem se tam mutol, vole. Uhybal jsem ramena, vole. Jsi chtěl chytit jako za nějaký strom tady, jo. Nebo co prosím tady tě. Matáš tou ručkou, vole. Pan Belišku. To je lepší, když to nevidím, vole. Nebo tak takhle vede trail, jo. To sedí spíš na mě, vole. Jako nespíš je to rovně. Ty musíš to nějak spadne. Fuck, ty jo. Máš 61 stupňů hlavovej, to dáš? Ty to si jdeš určitě. Ty to jdeš? Tak počkej. Tady je dobrý tohle. Tohle je dobrý tady, jo. Počkej. To je takový klasický. Klasický. Tak bacha, jo. Dělej! To je debil. Vole, kámo, dost dobrý, vole. Adame, co jsi to tady udělal? Já jsem chtěl vlíct na ten strop. A fandit, vole.
ty čuráku, tak to jsem se lek. Ale kurva, teď mi sjelo kolo. Blbě jedu. Tam ten kamen, vole. Pičo, to byla rána. Oni tam přesto jeli, jo? Já nevím, říkali bacha. Nevím, nějaký vapor, co asi pěkně. Jako úzký, jo. Tady Adam zakořenil. Ty piče, ale si, kdyby si jel, vole. Ty to moje vykatapultuje, vole. Ahoj. Ahoj. Jo! Ty vole. Tak to. Neměl říkat plevá, vole. Jsem si asi odrazil ledvinu. Tady strom a kámen. Jdeme zpátky, no. Co, Martine, máš mě bebí? Jsem si jí do holeně, vole. Já mám odraženou ledvinu, ty máš odraženou holeň. Jako tohle točí. La la. Ta hrabanka, uhu! Dobrý průděl.
Tak teď jsem se... Tak to mrdám, hoši. Tady jsme se zastavili, no. No, to právě.